Tomáši, ty odcházíš na hostování do Ústí nad Labem. Jak se to upeklo a s jakými pocity odcházíš? No tak jak se to upeklo? Tady jsem nehrál, tak v Ústí mi zavolali a zavolal mi trenér, že má o mě zájem, tak jsem se tady domluvil s trenérem a za dva dny jsme se dohodli spolu s klubem a kluby jsme se dohodli dneska, tak odcházím do Ústí na hostování do, tuším, že do zimy. Ty jsi první zápas za Slovan odehrál v srpnu 98, je to drahně let. Jak budeš vzpomínat na tady to angažmá a jak vidíš jaro vůbec? Myslíš si, že ještě je šance, že se vrátíš a odkopeš další rekordní zápasy za Slovan? Tak já vzpomínám na to jenom v dobrým. Zažil jsem tady tituly, jízdu v Evropské lize nebo v poháru UEFA, takže určitě jenom v dobrým a jak to bude pokračovat dál, to uvidím. Uvidím, co bude v zimě a neodcházím na přestup, takže se vrátím a s ním přípravu počítám, že začnu tady a pak se uvidí, co dál. Co očekáváš od svého angažmá v Ústí? Máš garantováno, že budeš pravidelně hrát, nebo co si o toho slibuješ? Tak určitě nemám garantováno, že budu hrát, ale tak trenér měl mě zájem, tak to je pro mě to nejdůležitější. A co očekávám, že po 12 nebo 13 letech, co jsem byl tady, hráli jsme o pohár, o titul, tak tam se bude hrát o sestup, bude to něco jiného, ale moc se na to těším. No. Ty osobně se cítíš ještě na kolik sezon třeba takhle ve fotbale? Tak, když mi bude sloužit zdraví a když vidím ty kluky, tak ještě dost dlouho. No.